Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u siderického kompasu na měsíc říjen. Teď jsem musel zapřemýšlet, protože připravuju tyhle siderické kompasy o něco dřív než obvykle, protože mě čeká taková milá povinnost v září. O té třeba někdy ve čtvrtečním dopisu. Pokud neodebíráte čtvrteční dopisy, tak šup na moje webové stránky a tam to uvidíte v menu, čtvrteční dopis, vyplňte, zaškrtněte a můžete je dostávat taky. Tak, ale siderický kompas a nás tento měsíc někam zavede a kam, to nám poví andělé hvězdného Avalonu. Ty nám dají téma pro společné, pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Ten má 13 znamení, je tam navíc hadonož a samozřejmě vy si můžete spočítat v kalkulátoru, jaké znamení jste, pokud nevíte, stačí tam zadat jméno, datum narození, místo narození a ono vám to vygeneruje a ten zvěrokruh, kde už uvidíte, kde vám stojí slunce, to je to kolečko s tečkou, anebo měsíc pro měsíční siderická čtení, což bude zase příště, a prostě jenom najdete měsíček. No a hadonož, jako znamení, je tam takové účko a je takhle s vlnovkou. Tak to jenom, že mi chodí to takhle pěkně říct. A teď už se podíváme, co tu pro vás mám. Vafahel. A já jsem si to myslel, přátelé, protože jsem ho nejdřív zalídnul na spodku balíčko, říkám, že by. Vafahel. Já ho prostě miluju. Vafahiel, to je skromnost a úsilí a říká, přestaň žít v extrémech, postupuj uzemněný, buď jednoduchý, dýchej, uváděj se do středové polohy, napětí předznamenává úspěch, buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš, vytrvej, bezúhonost, nový začátek. Ten Vafahiel říká, přestaň žít v extrémech. On totiž trošku předpokládá, že naše situace není úplně jednoduchá a že nás vlastně takhle od sebe trhají nějaké protichůdné síly a my jsme v těch protichůdných silách nějakým způsobem dobrovolně. A on říká, přestaň v nich žít, nech ty síly, aby se nějakým způsobem spojily uvnitř tebe. Postupuj uzemněný, což je tedy jediná moje starost v tu chvíli. Já mám postupovat uzemněný, co znamená, budu se vracet do přítomného okamžiku, budu svoje energie stahovat do země, každý krok, který budu třeba dělat, budu dělat vědomě, pokud mi to půjde, budu se udržovat v kontaktu s matkou zemí, můžu být v tom pomalejší, nemusím být tak uspěchaný, nemusím lítat cikcak jako nějaká šipka. A dál říká, buď jednoduchý, v té uzemněnosti buď jednoduchý, nekalkuluj, nesnaž se to všechno vymyslet, nepřemýšlej dokola, nebuď tolik extrovertní víceméně, stáhni se do sebe, do svého vnitřního ticha a zůstaň jenom sám v sobě a nech zářit svoje světlo tak nějak jednoduše. Mně chodí po tím, buď jednoduchý, nestrhávat na sebe pozornost. Jo, znáte to, někdy potřebujete udělat nějaký vtípek, abyste na sebe měli pozornost, tím získáte trochu životní energie, že jo, vám se hned rozzáří oči, hned jste jako čertíci z krabičky a jakmile tu pozornost druhého ztratíte, tak, tak vám ta energie opadne. A teď, jako kdybyste si tu energii měli dovolit, jako kdybyste se měli naučit žít sami se sebou. Tedy buď jednoduchý, dýchej, dýcháním přivádím pránu do svého těla a oživuji, takže se snažím tu energii získat nějakým jiným způsobem. Uváděj se do středové polohy, takže když se ty energie takhle srazej, tak vlastně se to ještě celý třepe a já v té uzemněnosti a v té jednoduchosti se snažím o spojení s chrámem svého srdce. U žen mi chodí i s dělohou a u mužů a s 13. komnatou. Nebo s královskou komnatou, jak chcete. A napětí předznamenává úspěch. Jaký úspěch, když se o nic nesnažím, když o nic neusiluju? Je to úspěch v nějaké rovině, kterému nemusím rozumět a nemusím o něm vědět. Úspěchem třeba bude to vnitřní sklidnění. Nicméně to napětí,
to, že se ty energie ještě takhle třesou, to, že cítím napětí, tak to není znakem nějaké vnitřní rozporuplnosti, ale je to znakem toho, že cítím, že se moje realita bude ohýbat a bude se ohýbat ku úspěchu. Buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš. Zase nás to vede do toho tady a teď, nevymýšlej nic novýho. Neměj přehnaný nároky na druhý, aby něco vylepšili, aby něco dokázali. Ne, buď skromný. Buď skromný ve svých požadavcích, buď skromný v jídle, buď skromný v tom, co děláš. Věnuj úsilí tomu, co děláš. Zaměř se na to, co už děláš a nevymýšlej nové varianty a odnože a jenom pokračuj po své línii, vytrvale. Ať je to těžké nebo lehké, i v tíze, i v lehkosti, vytrvej v tom, co děláš. Vytrvej. Nepřestávej v té činnosti. Nepřestávej v tom harmonogramu, který máš stanovený. Bezúhonnost je to, o co se máš postarat. Tedy, aby tvůj záměr byl čistý. Aby v tom nebyly nějaký egohrátky, aby v tom nebyl nějaký kalkul. Jo, tak když udělám tohle, tak ona mi na oplátku tohle. A když bych tadyhle šel, tak možná, že bych... Ne. Prostě se uvolním a když budu cítit, že tamhle mám pomoc, tak tam půjdu pomoct a nebudu tam počítat s nějakou odměnou. Prosím vás, to neznamená, že nebudeme chodit do práce zadarmo, ale tohle to mi přijde jako... takový varovný majáček, aby moje energie nebyla prokalkulovaná do extrému, ale abych dokázal věci dělat s lehkostí, s radostí a protože cítím, že je chci udělat a nečekal za to nějakou vděčnost nebo odměnu, protože můj cíl je dělat ty věci, protože já to cítím, že je chci dělat. Znáte to? Někdy někdo něco udělá, a pak tomu člověku jednou řeknete ne a on se na vás naštve a 14 dní s váma nemluví a za měsíc vám teda řekne čau, když vás potká. Protože ho tak urazilo, že jste mu řekli třeba ne, protože jste to necítili. A je vidět, že na jeho straně byl nějaký kalkul. Že kalkuloval s tím, že když něco udělá, že mu to přinese nějaký výsledek, že tím něco získá. A naopak, samozřejmě to může fungovat i takhle z vaší strany. Možná do něčeho jdete a říkáte si, no, tím, že tam půjdu, tak mu dám vydělat. A pak vlastně zjistíte, že ten druhý člověk to vezme úplně samozřejmě a vy tam zůstanete stát jenom s otevřenou pusou, že tam není ta reakce, kterou jste čekali. A najednou se cítíte podvedení. Ale vlastně jste se podvedli sami sebe, protože jste tam měli nějaký kalkul, jak ten druhý člověk na to zareaguje, co on na to bude říkat. Je to takhle často spojené s dárkama. Dáte někomu dárek a někdo ho prostě jenom vezme, přijme. Jo, řekne díky, ale už tam není žádná oslava toho, že jste mu ten dárek dali, není tam žádná radost navíc. A vy byste měli cítit klid, protože ten dárek jste cítili, že chcete dát. A už je jedno, jak ta druhá strana ten dárek přijme. Nový začátek. Teprve potom přijde nový začátek. Až se vám podaří zůstat v tom přítomném okamžiku, až budete postupovat skromně, bezúhonně, bude tam ta čistota, vytrváte, tak pak přijde nový začátek. Vafahiel, to je poměrně dlouhá cesta, takovou růžovou vatou, takže ten nový začátek není úplně rychlý, není to takové to nastartování ze startovní čáry. Ne, je to jako dlouhá cesta ke startovní čáře. Ten nový začátek je cestou k té startovní čáře a chodíme, že o to víc ho pak někdo z vás docení. Takže vlastně to, co máme všichni společné pro to září, je nějaký pomyslný začátek, ke kterému se vlastně blížíme, ale ještě tam nejsme. No a k tomu nám už potom povědí víc karty, které rozložím. Takže užijte si svůj výklad.
pozornost. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu. Myslím tedy sluneční kozorohy a pokud i měsíční kozorozy dorazily, aby si rozšířili svoji věžbu, tak buďte tady srdečně vítáni. A já už si tady jenom domíchám kartičky a mrkneme na to. Když se dívám na to, co můžete sami změnit v tom říjnu, zdá se, že máte dveře otevřené ve vztahu. Můžete změnit něco ve vzájemné komunikaci. Trochu mi tam chodí, že je potřeba vyčistit žlučník nejenom vám sobě samým, ale i tomu partnerovi. Takže můžete změnit něco v tom základním nastavení vztahu. A prosím vás, to čištění žlučníku teď myslím ne doslovně, ale jako je to příměr. Takže zdá se, že tam jeden druhého budete v něčem pokoušet. Když se ptám, kde máte zvolnit, tak je to teď v takové jako tvořivosti. Nemáte tolik, řekněme, plánovat, nemáte tolik tvořit, nebo můžete, ale nemáte na to dávat akcent. Je teď důležitý v té tvorbě a v tom, co vlastně vy oplodňujete, čemu dáváte život, dát teď tu nohu z plynu a nechat to běžet tak pozvolna. Když tady vidíte císařovnu, která stojí na hřebících, tak ono by jí taky asi prospělo, kdyby z těch hřebíků na chvíli se stoupila. Jo. Je vidět, že je spoustu věcí, které prosazujete, a někde to už hraničí až s takovým násilím na druhém. A pokud té síly moc nemáte, tak naopak druzí se potom prolamují do vašeho osobního prostoru. Takže potřebujete mnohem víc vyvážit tu svoji osobní sílu, abyste si nic nevynucovali, abyste zachovali čistý prostor mezi vámi a druhými lidmi. A taky byste neměli jít proti svému dlouhodobému zdravotnímu stavu, protože znáte možnosti svého těla a i tady v tom říjnu je tu snaha to nevidět a snaha to nějakým způsobem překročit. Zdá se, že ten říjen není vhodným časem pro to, abyste dostávali nějaké informace, abyste, řekněme, aktualizovali svůj status v sociálních sítích a podobně. Chodí mi, že mnoho z vás v tom říjnu uzavře své profily, uzavře své účty. A nechodí mi to čistě ve formě těch sociálních sítí, ale budete pravděpodobně uzavírat nějaké nevýhodné smlouvy, jakože se rozhodnete pro změnu třeba poskytovatele služeb. Zdá se, že je příhodná doba jako nějaké věci zakončit. A možná také zakončit příležitost k nástupu do vlaku. Třeba pokud dáváte nabídku práce někomu a tak. Když se ptám, za čím tak jako směřujete, tak se soustředíte vyloženě na tu práci, která vás baví, která vás naplňuje a doufáte, že odtamtud vám vlastně přijde i ten zisk, což by mělo. Chcete víc uplatnit svoji sílu a je to velmi zajímavé, ta síla, tvořivost, císařovna, císař, kde vy máte zvolnit, ale naopak vy si nedáváte říct a vlastně tlačíte tu císařovnu víc na ty hřebíky. Takže se vy chcete prosadit, chcete stanovit nějaký pravidla hry a chcete vést. Chcete jít do vedoucího postavení.
Nicméně, abyste dosáhli určité rovnováhy, tak potřebujete udělat spíš takovou relokaci. Někam se, nechci říct přestěhovat, ale pouvažovat o změně svého působiště spíš, než se snažit něco ještě jako dosáhnout v místě, kde jste. Tam podle mě už vám pšenka nepokvete. Máte k dispozici víceméně všechno, co potřebujete. Jsou tady nějaké finance, je tady celkově obecně spokojenost a máte se trošičku líp naučit využívat toho, co vám je k dispozici. Řekněme, že ztráty, které budete prožívat, byste se měli naučit prožívat bez takové nadměrné emocionality. Bez ní byste se měli naučit prožívat své ztráty. Finanční, pocitové, pocity zrady. Být víc s tím zžitý. Je tady určité zamilování. Zamilování, které je tu na první pohled, takovéto bláznivé zamilování. Zejména pro ty, kteří někoho mají, mimochodem, ani ne tak pro ty, kteří jsou sami. Trošičku tady bliká majáček v oblasti životních změn. Chystá se nějaká životní změna. A měli byste vědět, že ta změna přináší příležitost, takže se jí neuzavírejte. Skutečně to, co je z hlediska nějakého duchovního nadhledu nejdůležitější pro vás, je teď postarat se o svoji kariéru, o svůj, ale spíš než být v závislosti, tak jako samostatně, jo? Být samostatný. A potřebujete udělat nějaký změny, rychlé změny a vítězné změny s určitým množstvím naděje a s určitým množstvím nadšení. Si tady vytáhnu špalíčky a přivezíme si špalíčky, tak mě zajímaly ty ztráty a ty další věci. Jo, trošičku se tu můžete vyčerpávat svým žalem, který je potom spojený s těmi těžkými věcmi toho překročování toho osobního prostoru. Pokud chcete dosáhnout určitého postavení, tak tam spíš pěstujte důvěru, než se snažte něco vynucovat. Tam, kde jsem říkal, že se máte zbavit nadměrné emocionality, tak tam je to spojené tady s tou ztrátou a ta ztráta se týká vašeho koníčku. Můžete přijít o nějaký koníček, třeba tím, že se přestěhujete nebo uděláte tu relokaci. Říkám přestěhovat a relokace, ale vnímám v tom trošku něco jiného, jo? Že to stěhování je jako, že si člověk hledá příhodné místo k životu, takže a ta relokace mi přijde spíš taková, že účelová. Jo, ta účelová bude spíš předpokládat ty ztráty. No a nezapomeňte, že změny jde dělat i s určitou něhou. Jo. Že ne vždycky to musí bolet. Nemoc. Takže tadyhle se dá říct, že byste měli trošičku přihlížet skutečně ke svému zdravotnímu stavu. Je tady vidět potom, že vás někdo vyveze nebo že vás někdo zohlední i v tom stavu, ve kterém jste. A řekl bych, že to bude potom ke spokojenosti obou stran. Takže se nebojte jako dočasně ukázat nějakou svoji slabší stránku. Jo, že třeba nemáte všechno pod kontrolou. Tak takhle se vyjevily karty pro vás. No a já se budu těšit příští měsíc. Mějte se krásně, ahoj.
Ahoj, tady je Rajneesh. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout a snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju. Co to bylo za život? Co to mělo? Všechno za smysl.